to mít omluvit za akademickou 35 minutovku, nepočítali jsme s tím. A za druhý, my jako skupina Ohně Andoru jsme tu pouze předskokaní pro úžasnou Léte a její bandu. Takže jestli to podle nás. Tím dobrý. Na ten oheň to pěkně ostří. Thank you.
opening of the box. We know it's full of precious booty. Best open the latch and let the mystery hurry. Přestávku přijde Lata. Zajímavé.